Labe od Ústí nad Labem je třeba chránit, protože je to poslední rychle proudící úsek velké řeky, který pak bez překážek proudí až k moři. The Elbe is a beautiful river and I think it's important for the region along the Elbe to protect this river and to protect the wetlands. Nám rybářům vadí, že řeka Labe je rozdělena řadou jezů, které rybám brání v migraci a rozmnožování. The Elbe River is one of the few rivers in Europe with very few barriers in its main course, and we should keep it as this and also try to restore the whole ecosystem much better for spawning grounds and fishes, because these are the species that are really on the decline on the European scale and also on the global scale. Tak já si myslím, že Labe je potřeba chránit, že i když ho vnímáme jako špinavou řeku, tak je to úžasný organismus, obrovský, který je živej, má veliký potenciál, a to, co mu myslím nejvíc u nás vadí, je to, že je rozsekaný desítkama jezů na malý kousky. Yeah, I'm fascinated by the Elbe River because it combines fascinating history, impressive species like salmon and sturgeon, and one of the most precious floodplain forests that we have in Europe.